mezi Brazílií a Venezuelou. Tady vidíte rozhodčí dnešního zápasu, ti jsou Richarlison, no a vpredu s 20 nastupuje liverpoolský ofenzívny hráč Roberto Firmino. Nueva a 20 Hernandez na pozici defenzivního záložníka s pětkou Moreno před ním. V kruhu už je připravený s 20 Roberto Firmino a právě teď Julio Baskuňán dal tedy hru až na levé křídlo na Davida Nerese z zemského Ajaxu, který přemýšlí. Pravený Marquinhos, samozřejmě trenér Tite se dnes opět spoléhal na tu nejlepší štvoricu v defenzi. Osorio. Junior Moreno. Tady je ten nedovolený zákrok, to došlo naposledy, ale hostoval ve španělské USC. Teď už centr do pokutového území Brazílie. Dařit střelecky, protože proti Bolívii sice stříleli poměrně často, ale na bránu těch střel moc nešlo. Les rozběhá akciu společně s kapitánem Rinconem. Mačís. No, tady se vytvořilo trochu volného prostoru pro Nerese, ten ještě hledá lépe. Dani Alves. Jeho center pohodlně odvracia Rondon. Složenější gólových příležitostí, krásná práce Alvesa, který se jednoducho zbavil Mačísa. Coutinho to nakonec zkouší někam za hranici 16, ale tenhle ten nacip. Víme, co s tím hráči v těch vínových dresech vymyslí. Už balón, pro který se ale bez problémů představ. A bylo vidět, že fotbalisti Venezuely jsou na tuto možnost připraveni. Teraz ale pozor na Richarlisona, bol tam. Dále Alves je v 16. Na opačné straně připravený Neres, Neresovo blud. Tenhle ten balón, ke kterému se ve finále dokázal dostat Richarlison, který už vymýšlí, co že Venezueli to dnes bude určitě hlavně o pozorném bránění a pokud to půjde, tak Salomon Rondon, ale byl tam včas dostoupený, takže celá ta akce se přibrzdila. A tenhle ten výdl Richarlison, Artur to zkouší středem hřiště a tady zase akci doplňuje David Neres. Lopte na hranici pokutového územia. Tak to pálil, bohužel nepresně. Luis Neresom, ale někdy ani to nemusí stačit. Luis. Dobře se tam vrátil Rondon, ale hostia loptu ztrácají. Richarlison je už 16. Richarlison pálí výbor. V prvom stretnutí, že je v hľadačiku viacerých najmä hernú a brankárskú kvalitu. Coutinhová rozohrávka, bohužel príliš vysoká. Tite nahradil na lavičce brazilské reprezentace Dungu, ten byl s Neresem, tomu tam ještě přišel na pomoc Felipe Luis, ale Venezuelané to zvládli a může přijít tenhle centr. Na duelu Venezueli nič nenaučili. Opět při dalším rychlém protiútoku Rondo. Roncho Firmino skončil na hrací ploche a na Evertone. To jsou už jiné ligové cíle, jako nějaká záchrana v druhé nejvyšší. Vidíme, co se od něj Moreno naučil. Centr na první tyč, tam byl pokus o prodloužení. Rondona. Ale skutečně je to bez viacerých větších příležitostí. Bohužel Felipe Luis nezabezpečuje levou stranu, jako by se patrilo teraz, ale po Čísovo toho prieniku vůbec nič nebude. Ale Marquinhos nepokryl Rondona možno tak jako. Teraz opět nižší center a opět len priamo na futbalist. Stáhl hru do šířky Neres. Felipe Luis. Se přece jenom odkryl volný prostor na levé straně, celou akci doplňoval krajní bek. 975 se a tyto týmy stretli na Copa America 7. Výpadný dnešní bodový zisk by taktěž mohl čo to naznačit v cestě za tými. Konec to Dani Alves zkouší přímo na bránu, ale ta rána z dálky byla. Dnes ale zatím těch šancí, kdyby mohli otevřít skóre, opravdu mnoho nebylo s přihrávkou z první. I tohle vypadá, že zvládnou Venezuelané. Konec na krátko, Coutinho. Taká presná. Mimochodem v predstrihoch můžete občas vidět aj nějaký ten oblep. Casemiro. Běhu David Neres. Důležitost na center. Další rychlejší kombinace na pravé křídlo, kde je připravený Dani Alves, ten centruje to 16. Firmino je tam osamotil Peru. A takisto je to aj dnes, aj keď zdá se, že si tam Don dnes nastupuje k udolejnímu 15. startu za Venezuelu na Copa America. Tady Neres. Stále David Neres. Neres to bude mít Dani Alves složité, chtěl přetáhnout tu hru na druhou stranu.
kde se bude pískat. Dres. A to ukáže sa prebiť až do pokutového zemia. Má tam podporu ešte Daniho Alvesa. Prídavka až na predu. Dobrá rozhorávka s Muriom. Rondo si nabieha na zadnú žord. Muriho tam vidí a snaží sa mu loptu vrátiť. Házal na sebe dva bránici Brazilce. Tady sa tak vytvořil prostor pro Rincona, ktorý hledá. Poptáča. Škoda, že sa lopta nedostala späť ku Alvesovi. Ten ešte centruje pred...